Čau, já jsem Roman a vítám vás u 10. dílu pořadu Eat with Roman. Mým dnešním hostem je imitátor Zdeněk Barnett. Proto bych ho teďka rád přivítal. Tak, ahoj, já tě zdravím, jaká byla jsem cesta ke mně. A jo, tramvají, pohodě. Ty jsi byl taky ve škole, že jo? Co ano, studuješ teďka aktuálně? Herectví, jak je to pro tebe důležité k tomu imitování? No, posouvá mě to i do jiných, jakože prostorů těch toho umění, než jenom toho imitování, třeba herectví, zpěv a tak dále. Je něco, co děláš ještě jinýho, krom toho imitování a toho hraní teda? Co dělám ještě jinýho? Teď jako věnuju se spíš tomu herectví, i tomu imitování, ale úplně ještě čistě úplně jinému, ve volných časem, když mám volný čas, tak chodíme do divadla, takže fakt jako teď, jak jsem ty 2 roky už v té Praze, tak spíš tomu divadlu, jinak jsem vystudovaný elektrikář, takže když jsem dělal elektrikáře a to mi stačilo už. A co tě dovedlo takhle k imitování a divadlu od elektrikáře? No, tak já už jsem se tomu věnoval od základní školy, takže prostě mě to bavilo a nevím, co mě k tomu vedlo, asi že jsem to viděl v televizi, viděl jsem, že ty lidi, co to dělají, mají úspěch, tak jsem to začal taky dělat. Tak já si myslím, že pro úvod to bude zatím všechno. My se vrhneme mezi tím do restaurace, vybereme si zmeny a uvidíme se u prvního chodu. Jsme u prvního chodu. Při této příležitosti bych chtěl popřát dobrou chuť. Můžu se toho pustit a já se tě zeptám. Kdy jsi se začal věnovat imitování? Jestli to už bylo od dětství, anebo až v pozdějším věku? No, já jsem říkal, budu tady mluvit a jíst o tom, jak to budu dělat. No, no tak jako od dětství, jako jo, od dětství. Asi já myslím, že to rok 2011, 2012. Mm-hmm. Jsem se tomu začal nějak věnovat, ale ne jako věnovat prostě jenom třeba v okruhu sourozenců, sestřenic, bratranců. Že jsem prostě předváděl nějaký hlas. Vím, že jako první můj hlas byl Mrazíka, ten ženích pro tu Marfušu. Mavtenku, ty váženo. No tak to jsem jako dělal furt dokola. A tam jsem si říkal, tak asi mi to nějak jde, nebo prostě asi bych to mohl zkusit dál. A pak jsme to jako ve škole využili tak, že jsme dělali představení Mrazík na školní besídku vánoční. Takže jsi byl ten princ, ne? Nebyl jsem, vůbec jsem nebyl Ivan. Já jsem měl toho ženicha, jsem dělal a pak jsem se naučil Babu Jagu. Takže jsem prostě dělal Filipovskýho. Já to nerad dělám, protože strašně zvu to a takhle v restauraci, ale prostě jsem dělal. Ha, Ivan, přišel nečekán, nezván, chalupku otočil a mě tím probudil. Tak to jsem jako dělal a udělali jsme představení a tam to vlastně všechno začalo. Pak už se začali jako politici, jako Václav Klaus, Miloš Zeman. No, takže v dětství, ale prostě nějak přirozeně jsem bavil ten kolektiv kolem sebe, takže jsem nečekal, že budu pak bavit nějakou širší společnost, což se pak k tomu vyvinulo. Kdo byl tvůj nejoblíbenější vzor? Imitování? Tak já sledoval všechny, jakože Petra Jablonského, pana Petra Martiňáka, Václava Faltuse, i Vladimíra Hrona, který spíš jako zpívá, ale taky imitoval. A i Zdeněk Kyzer imitoval. Takže jako všichni, já jsem jako sledoval povzdálí všechny. Takže já jsem občas jsem si říkal, že já vlastně se neučím přímo od těch osobností, které imituju, ale já se učil docela od nich. Že jsem jako sledoval, jak to dělají a tím jsem to asi i odkoukal. Že jsem se to jako naučil, že vlastně jsem imitoval imitátory a pak jsem sám naučil to imitování samostatné osobnosti. Mm-hmm. A ty krom teda toho imitování, co se učíš, tak ty tam máš i nějaký pohyby k tomu, že jo? No, ale to přijde většinou přirozeně. Takže ty se na to podíváš, předpokládám, nějak to napodobuješ, nebo ani nemusíš? Jako jo, někdy ta osoba je tak specifická nějakým gestem, že prostě to přijde, třeba nějaká ruka, nebo God, když zpíval, tak klepal nohou, tak to taky dělám.
A prostě to jako přirozeně Zeman hlava na stranu. Vozejček. Babiš kouká takhle, dělá ty oči a ty obličeje a mávají rukou, no většinou něco rukama. Prostě tam chytnu ten nějaký ten jejich postoj. Někdo byl takhle, někdo takovej, Zeman v bevozíčku už je takovej. Takže pak to přijde jako samo. Jako nemám žádného choreografa, kterýho, ale možná budu potřebovat třeba teď plánu udělat jako Jirku Korna. Takže na nějakou tu taneční kreaci, kterým se on věnoval, možná, že vyhledám nějakou odbornou pomoc, což my ve škole máme, učitelku tance, paní Královou, takže... Ti dokáže pomoct. Když jí požádám. Třeba vám by posoudila, jestli to je nějak pohybově dobrý nebo něco takového. Jak dlouho ti trvá napodobit nějakou osobnost? Jak dlouho se to učíš? V průměru. No. Je to různý. Není prostě nějaký jako recept, že za takovouhle dobu se to naučíš. Prostě je to individuální podle toho, jakou osobu děláš. Která trvá dlouho. Třeba jako se ji naučíš, ale je to třeba, já nevím, že úplně ještě není ta podobnost taková, že to není 100% podobnost, což není nikdy, protože bych musel být tady nějakou nahrávací, nevím co, abych to uměl. Ale když je to třeba v těch 60% už ta podobnost toho hlasu, už nějak si chytnou ty gesta, tak třeba já nevím, třeba 2 měsíce, když fakt to jde dobře. A pak třeba jezdíš na ty vystoupení a jak to furt opakuješ, tak je to lepší, tak se to lepší a lepší, protože se to piluje tím, prostě jak vystupuješ, tak je to takový živý a furt naposloucháváš ten hlas a furt se to vyvíjí dál a dál a pak už je to, že by málo kdo poznal, že to mluví někdo jiný třeba. Třeba fakt u toho Zemana už si myslím, že tam už málo kdo pozná, jestli to mluví originální Miloš Zeman nebo já, jo? Tak protože to fakt dělám od začátku, co on nastoupil do té funkce. A to bylo jako zajímavé, že třeba spolužáci na základní škole mi říkali, když jsem ho začínal dělat, tak jako to bylo, já mám ty první nahrávky, tak je to zajímavé z roku 2013. Takový hluboký hlas, ale nebylo to ono. A pak už ty spolužáci říkali, nejhorší na tom je, že ono jak už to dělá, on už se fakt tomu začíná podoba. Takže ono to fakt jako trvalo. A ještě v té pubertě máš nějakou mutaci hlasovou. A já myslím, že díky nějakým tomu cvičení toho hlasu jsem tu mutaci neměl jako takovou. Kdo ti trval nejdýl vůbec? Nejtěžší jsou ženy. Já myslím, že třeba jako Zagorová to bylo jako... A to zpívání Zagorový, to než se vyvinulo do nějakého... do nějaký formy, kdy se to dalo poslouchat, tak to trvalo jako fakt dlouho. Já myslím, že dělám 6 let, no ale já myslím, že třeba... Myslím, že začal třeba dělat, nevím, dělal jsem ji půl roku a už říkal, no tak je to podobný a tak jsem s ním začal vystupovat. Ale pár let to trvalo, než se to jako vypulovalo, aby to bylo prostě nějak přijatelný a jsem tam vtipný a... poslouchatelný. Co za ženy krom Zagorovy ještě děláš? Halinu Pavlovskou a Chantal Poulain. No, chceš to ukázat? Klidně můžeš. Protože Chantalka tam má hluboký hlas. A ty si dělá dobře. A ty francouzský přízvuk, já nevím, jak jsem to chytil. Ale šlo to krásně. Jinak já bych to teda prozatím upnul, až tady sníme taky jídlo. A nám to vychladne, takže... mě to nevychladne, ale zatím mi to jako trošku pálí, ale dobrý. Takže bych to řekl tak, že prozatím skončíme a uvidíme se u hlavního chodu. Mm-hmm. Tak jsme u hlavního chodu a u další války otázek na tebe. Jo, těším se. A já jsem se tě chtěl zeptat, jak se připravuješ na vystoupení, kde představuješ několik osobností, jo, ať už vlastně pohybově, hlasově,
Stane se ti, že tam i občas improvizuješ, nebo jsi připravený na 100%? Zajímavý dotaz, víš, který jsem ještě nedostal nikdy. Příprava na vystoupení, no tak příprava probíhá doma, kde mám bednu, zvučení a začne to tím, že si sjedu celý vystoupení, takže si říkám jako vtipy, mluvím, různý osobnosti, zaspívám si a tohle si takhle si to třeba sjedu dvakrát. Pak, když už jsem rozmluvený, tak začnu víc zpívat. Takže já mám v tom vystoupení jako hlavní zpěvák jako tu Zagorovou a toho Gota. Takže nejdřív zaspívávám Zagorovou a pak Gota, protože abych to tam pak vytáhnul nějaký ty vejšky. No a tohle si sjedu a třeba, já nevím, to před vystoupením mám rád, proto mám rád třeba večerní vystoupení, protože večer už ten hlas je na to připravený a můžu podat výkon. Ale pak jsou někde, kde vystupuješ třeba dopoledne a nemáš čas se skoro rozespívat, rozmluvit. A to mi docela jakože, nevím, lidi jsou spokojení, ale já s tím moc nejsem spokojený, že to není ono prostě. Tak předpokládám, že ty večerní jsou teda lepší v tom, že ty se před tím připravíš ještě v ten den. Ano. A jak to teda probíhá, když máš vystoupení třeba v 11 hodin, tak to vstaneš jako v 6 ráno? Ne, tak brzo, ne. Právě takhle brzo vstávat nemusím. Někdy právě kvůli těm dopoledním vystoupením, který moc není, to většinou jsou fakt jakože, když mě pozvou do domova seniorů, tak tam fakt jakože mají třeba před obědem a pak třeba i nějaký druhý vystoupení odpoledne, takže já se většinou stačím odpoledne tam někde vystupovat. No ale večer to můžu stát, já nevím, já jsem teda spáč, takže já bych mohl spát, jo, po dlouho, klidně, do dvou, to tak takový rekord nemám, ale do jedný možná, že fakt vydržím spát, takže se prostě probudím nějak průběžně, to je spánek, hlasu neškodí, to spíš prospívá spánek. A rozmluvím se, rozespívám, já nevím, třeba dvě hoďky fakt potřebuju nějaký aktivního toho mluvení, zpívání. Jinak. Pak se připravím zase vizáž. To je druhá věc. Jinak, jaký jsou reakce publika? Jaký osobnosti po tebe vyžadují nejvíc? Je to různý podle druhu akce, ale fakt jakože těch 10 let, co už to jakože dělám, pak budu mít jakože výročí vlastně prvního vystoupení. To bylo někdy v roce 2013, v létě. To bylo 10 let, teď bylo 14. Bylo mi 14. A dokonce to visí na síti to video, takže zajímavý posun to sledovat. A fakt jako ty politici fungují a pak z těch zpěváků God funguje. A jako z komiků, pak ten Sobota a ta Pavlovská, jakože to funguje vlastně furt. Ty osobně máš nějakou osobnost, kterou se snažíš nejvíc napodobovat a pak ještě naopak, kterou jako se nesnažíš napodobovat, spíš se jí vyhýbáš. To ne, že bych se vyhýbal někomu, ale já většinou hledám prostě ty hlasy, které osloví jako širokou společnost, že to prostě zná každý, což je někdy těžký najít takovouhle osobnost. Třeba jako mám v Merku třeba Jiřina Bohdalová, tu zná taky každý. No, je hodně těžká. Já myslím, že podle toho, jestli bych dělal mladou, nebo už teď současnou. Když jako koukám třeba na to, tam už je taková víc jako chraplavější a mě ty někdy ty chraplavější hlasy trošku vadějí v krku. To je nepříjemný a je to namáhavější. Takže zatím jako je v Merku, říkám, a je známá. Pak třeba takový Leoš Mareš. Toho zvládneš? Ne. Jenom ti říkám, koho bych mohl asi napodobovat z těch, co jako zná široká veřejnost, přesně tak. Ale že bych se někomu vyhybal, já se jim nevyhybám, ale prostě pokud nemám nějaký takový to pnutí, že prostě nastal nějaký ten čas, že asi se ji naučím, asi by to chtělo. Ale většinou to přijde prostě přirozeně. Sleduju nějak to dění ve společnosti, kdo funguje, kdo nefunguje. A u těch politiků je to zrádný, že někteří lidi to fakt jakože berou vážně.
že si myslej, že zesměšňuju, jakože... že vlastně urážím jejich názor, který volili, a ty jsi v tom takovej ten nestranej, že jo? Já se snažím být nestranej, ale prostě těm lidem někteřím to nevysvětlíš, váš v komentářích na internetu, to je taky někdy zajímavý. Co plánuješ do budoucna? Do budoucna? Co tě čeká, nemine? Na co se mají lidi těšit? Na co se mají lidi těšit? No, já jakože extrémně takhle neplánuju. Já si možná jako v hlavě někdy říkám různý věci, které bych chtěl dosáhnout, nebo třeba takový to, když máš na mobilu 22, tak si přeju různý věci, které neříkám nahlas, na co budu dělat v budoucnu. Jenom si to tak řeknu v duchu, co bych si tak přál. A buď se to splní, nebo ne. Ale asi bych se chtěl v budoucnu věnovat čistě tomu herectví. Taky mě strašně láká třeba vystupovat živou kapelou. To bych třeba jako chtěl, buď zpívat jenom sám za sebe, anebo využít to v rámci toho vystoupení, toho imitování. Protože si myslím, že vystoupení s tou živou kapelou, že je to něco jiného, než ta kapela na té flešce, kterou ti pustí z počítače. Je to takový jako fakt, jako že... To bych si jako přál. Lepší atmosféra. Rozhodně a zase to pozvedne, to vystoupení úplně někam jinam. Tak jo, tak já ti děkuju. U hlavního děkuju. Chodu to bude prozatím všechno. A vrhneme se na desert a na otázky na tělo. Tak doufám, že mi odpovíš na všechny. A uvidíme se teda u desertu. Tak jsme u dnešního posledního chodu, a to desertu, a s tím přicházejí i otázky na tělo. Takže to sladký nakonec, aby, kdyby to byla horská otázka, tak... No, a kdyby jsi chtěl, tak můžeš třeba na každou odpověď odpovědět nějakým... A kolik je to otázek? Je to 5 otázek. To mi vystačí. Tak, mám tady první otázku, a to je, co tě naposledy nejvíc rozlobilo? Rozlobilo? Mě třeba jako rozlobí, jak cestuju z té Prahy do Litoměřic, tak třeba zpoždění vlaků, anebo přeplněný dopravy, práci se dnů. Když nedělám toho Zemana, ale tak to mě třeba jako dokáže naštvat, ale není to tak, že tě to naštve, že já nejsem takový, že se extrémně jako vytočím. Já spíš jsem ten, co vytáčí. A to je dobře nebo špatně? Někdy. Někdy je to jako do humoru, někdy je to už jako moc. No tak to je problém taky těch lidí, nejenom mě. Tak mám tu další otázku. Kdy jsi naposledy mluvil sprostě? No, ale dneska možná jsem taky už něco řekl, ale no, myslím, že dneska. Neřeknu ti konkrétní slova, ale i na vystoupení občas něco se hodí, když je to dobře formulované. Nemám rád úplně ten extrémně sprostý humor, třeba například jako ty různý stand-upy, kdy se probírají různý témata, až jako si říkám, že už to je jako moc, ale tak vidím, když je to někde v nějakým tom sále, kde jsou ty lidi, popijej, tak je to asi dobrý, ale pak, když jsi doma střízlivý, koukáš na to v televizi, nemá to takovou sílu asi, jako když to vidíš naživo. Ale já se snažím jako občas taky něco ostřejšího do toho vystoupení, ale je to fakt jenom takový, že jako lochtám to zprostý, že to není jako, že bych na ně vyvalil. Víte, co je to pasy v angličtině? Tak to taky občas řeknu, no. Jinak, stýkáš se se svojí ex? Jste kamarádi? A jak víš, jestli jsem měl nějakou ex? Nevím, ale zkouším to. Ano. A kamarádský způsob tam je? Je tam kamarádský způsob. No, kam jsi nejdál zašel na první rande? Kam jsem nejdál? Jako, no, jak to myslíš? Jako, jestli nějaký rýbání nebo takhle. Ne, to určitě. Jako něco víc do hloubky v tom rande. To asi všechno, co se na rande jako běžně dělá, tak kamož se dá zajít. Kde máš ty hranice? No. Já nevím.
Takže myslím, že to, co se dá zažít na rande, jsem asi zažil. Jinak to máš nějaký extrém. Koupil si partnerce někdy prádlo spodní? Tak to si myslím, že jsem nikdy neudělal. A troufl bys si někdy? Asi ne. Já třeba nemám rád, když mě osobně někdo kupuje oblečení. Spodní prádlo to asi... To je asi u kluku něco jiného než u holek. Ale... Asi... Nemohl bych jí koupit nějaký prádlo, kdybych to s ní nekonzultoval. Jo, tak. Minimálně. To je takový to, koupíš to, no... A nesedí to, není to, nevím. Zajímavý otázky. Tak, tohle by bylo teda všech pět otázek na tělo. Aha. My se pustíme do desertu a po desertu se vrhneme pomalu k závěru, takže ještě nekončíme a máte se na co těšit. Teda. Tak jsme dojedli desert a vrháme se na hodnocení jídla. Ty jsi měl tady dneska hovězí zábytky, rašídovou omáčku a tropický banán na konci. Co ti nejvíc chutnalo a proč? Já jsem si vybral jídla, kterých jsem nikdy neměl. Takže je těžký posuzovat, co mi chutnalo líp. Chutnalo mi všechno. A já jsem teda na sladký, takže to sladký mi jako chutnalo. Ale prostě všechno bylo to dobře dochucený. A opravdu jako výborný, na což u mě nebejvá, že mi jako něco chutná. Já chodím třeba na obědy jako do školní jídelny. A tam to rozhodně není na takový úrovni jako tady. Takže vím, co porovnávám. Dokážeme se vybavit. No právě. A něco, co by ti specificky jako chutnalo nejvíc? Jsi říkal, že to sladký teda? Sladký. No bylo to všechno. Závěty byly jako svěží, že to bylo příjemné. Ta omáčka byla fakt jako lahodná. Pak mi to jako chutnalo, rýže dobrá, maso dobré. A ty závitky, teda ty koblížky takový s banánem. To je fakt jako zajímavý, jako ten banán osmažený. Opravdu zajímavý chuťový oblouk. Tak, tohle byla teda rekapitulace jídla. A teďka budeš mít takovou chvilku s kamerou a můžeš říct nějaký vzkaz pro diváky. Je to tvoje. Tak, já vám určitě doporučuji se podívat na rozhovor a na jiný rozhovory tady s Romanem. A myslím, že je to zajímavý koncept, protože jsem pak ještě nezažil, že by se povídalo u jídla, protože vím, že nám to vždycky zakazovali všude, že se u jídla nemá povídat. Ale je to zajímavý koncept a myslím, že velmi příjemný a abych to zakončil, tak někým třeba to mě dělá Andreje moc, tak jako bylo to dobrý a já vám to doporučuju, prostě je to dobrý, ale určitě to není jako moje pumpa, tam děláme nejlepší jídla a všechno, prostě v Průhonicích a prostě a vodňanský kuře tady určitě nemají taky, ale bylo to dobrý, doporučuju. Alenku Schillerovou vám doporučím tady do pořadu. Tak čau lidi. Já ti děkuju. A mám tady poslední věc, a to závěr. Mám tady takovýhle tričko. Mm-hmm. Je to tričko pořadu Eat with Roman, kde se mi podepisují hosti mm-hmm. a zhodnocují toto tričko. Takže si můžeš vybrat, kam by si chtěl jít. A dám ti tady lihovku a můžeš se podepsat. Můžeme to takhle položit na stůl. To je zajímavý. A podepsat. Máš nějaký místo? Ne, já vždycky po ní poměním ruce někdy podpis a já prostě, mně se zdá, že mám každý podpis originál, prostě, že každý je jiný. Tak já se budu snažit nějak podepsat, no. Tak já ti to i podržím, máš vybráno? Jo, tady prostě, budu snažit, aby to nebylo nějak extra velký. Já se podepíšu od první třídy stejně. No, to mě zajímá, teda. To je to zajímavý, protože teď jsem si to nedávno zkoušel. Hezký z. To je jediný. A je zajímavý, že jsi nezeptal, proč mám dvě tyho. No vidíš, tak mi to můžeš rovnou říct. My teda normálně mám v občance jenom jedno tyho, ale třeba v cizině mají dvě tyho. Jo, takhle.
Ale já jsem si to přidal, to T, jako je umělecký jméno. Když umřel Karel Gott, T. Jo, takhle, tak už tomu rozumím. Děkuju za osvětlení. Jinak já to ukážu ještě takhle na kameru. Zdeněk Barnett, v pořadu i dvě román, 10. díl, takže máte se na co těšit. Rozhodně. Tobě moc děkuju, rád jsem tě poznal. Taky. A loučíme se. Mějte se. Čau. Ahoj. Jana, Česnička. Ahoj. Nazdar, nazdar. Tak jsem právě zařídil zvukový šum, aby nebyl. No, všimáte si. Moderátor dneska nepřijde, povedu to sám. Připravit se na to, že bude dělat nějaké přijímačky, udělat přijímačky, pilně studovat, pilně samozřejmě myslím tím i jako duševně, i nejenom v té škole. No fakt ne, jak říkám, dělám práci, která mě baví, no, tak to je.